Vítejte u pořadu Téma Z1. Dnes se společně podíváme na novinky v oblasti realit. A nejdřív se zaměříme na apartmány na českých horách, jak klesly jejich ceny, o které bydlení mají zákazníci zájem a bez kterých služeb se už neobejdou. Zeptáme se Ivany Panuškové ze společnosti Golden Creal a Pavla Velebila z Tight Reality. No a s naším druhým tématem si tak trochu odskočíme, a to přímo do Las Vegas. Pod designem nového hotelového komplexu za miliardu dolarů je podepsaný český architekt Michal Postránecký a právě on bude naším hostem. Dotazy můžete pokládat samozřejmě i vy, a to SMS-kou na číslo 733 697 200 nebo přes Skype na téma.z1 a nebo e-mailem na adresu téma.z1@z1tv.cz. Ceny apartmánů na českých horách srazila krize zhruba o pětinu. Zájemci o jejich koupy musí ale přesto počítat s tím, že horské byty stále patří mezi dražší reality. Největší boom výstavby rekreačních objektů zažila česká horská střediska na přelomu tisíciletí. Hospodářská krize tento trend utlumila a některé projekty mají v současné době potíže. S malým orbitem se potýkají například luxusní apartmány Le Monde developera Orko ve Špindlerově Mlýně. Stále ale startují i nové projekty výstavby. Obecně se dá říct, že zatímco před krizí byl o tyto luxusní apartmány celku velký zájem, tak s krizí vlastně ten zájem téměř celo opadl. Pro developery jsou stavby na horách obecně finančně náročnější. Musí se například počítat s vyššími stavebními nároky na ochranu před klimatickými vlivy. Do konečné ceny se promítne i infrastruktura a celková vybavenost konkrétní destinace. Ten zájem je samozřejmě o ta místa, kde je nejlepší lyžování a nejlepší nějaké další vybavenosti, ať už to jsou akvaparky nebo lázeňská zařízení a tak dále. I přes současný propad cen podle odborníků platí, že investice do horských apartmánů je dobrou volbou s návratností v řadu 12 let. A jak tu vidím dnešní hosté, tady zdravím Ivanu Panuškovou, realitní kanceláře Golden Creal. Dobrý večer. Dobrý večer. A vítám i Pavla Velebila, jednatele Tight Reality. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak budu-li parafrázovat jedno rčení, stále platí, že co Čech, to chatař, tedy pokud je to pravda, i ve 21. století, tak ten váš biznis musí být poměrně těžký, musí být těžké v něm uspět, protože vy prodáváte horské apartmány, byty na horách a podobně. To rčení, co Čech to chatař, si myslím, už dneska neplatí jednoznačně. V 90. letech nastal velký odliv vlastnictví druhého bydlení. Na druhou stranu začala výstavba nového typu rekreačního bydlení. Začala výstavba horských apartmánů, čemuž dali přednost lidé, kteří se nechtěli starat o chatu, chalupu, přesto chtěli mít blízko k lyžování, blízko do hor. A samozřejmě druhým důvodem... Možná, že ten druhý důvod necháme na paní Panuškovou. Souhlasíte s tím argumentem? Já s tím souhlasím. My jsme začali stavět první apartmány vlastně, nebo jedny z prvních apartmánů v České republice v Rokytnici nad Jizerou, Horní náměstí. Takže tam se postavilo jako prvních 120 bytů a ten trend a ten zájem byl obrovský. Protože... Tak možná ono platí, že ne každý Čech je muzikant, ostatně já jsem toho živoucím důkazem. A na druhou stranu, vy nakonec se možná snažíte obracet spíše na zahraniční klientelu. Jaký je vůbec poměr mezi českou a zahraniční klientelou ve vašem případě? My prodáváme dva projekty v Krušných horách a jeden projekt v Krkonoších. A... Jinými slovy, ta zahraniční klientela převažuje nebo ne? Ne, vůbec. Takže spíš Češi. Od začátku převažuje česká klientela. Takže od začátku. Klientela, to jste mě trochu překvapili, že možná opravdu to s těmi chataři není tak horké, jak to vypadá. Pojďme tady rovnou k těm vašim projektům. Shodou okolností, jak tedy vaše obě společnosti nabízí nové byty, apartmány horské v Krušných horách. No a pokud se podíváme na Tight Reality, tak projekt Klínovec Meadow, tak stavba je rozdělena do několika fází. První už je k prodeji, ale vy jste tedy přistoupili k rozfázování. Neznamená to, že tomu trhu vašemu segmentu vlastně příliš nevěříte? Ty důvody jsou dva. První tak jsou to asi pravděpodobně obavy o tom, že přece jen by se mohlo stát, že pak ty byty budou... Banky zpřísněly podmínky, banky zpřísněly kritéria, takže konkrétně u těch horských apartmánů, které my prodáváme, tam se bojuje požadavek bank na 40% předprodanost. Je to podobný jako kritéria u nových developerských projektů v Praze v současné době a zvýšily se i požadavky na equity, co se týká developerů. Z toho důvodu vlastně Meadows se realizuje ve dvou fázích. Řeknu ta část, která má dneska stavební povolení. Rozfázování toho projektu se tam objevuje, ale i z toho důvodu, že
další části, další Dobrá, etapy. Může se ale stát, že ty další fáze budou ještě zrušeny, kdyby se opravdu tomu trhu nedařilo. Říkejte mi, že s tím nepočítáte tak trochu. Přeci jen, proč se takhle fázuje, když to dělají všichni developeři? Fázuje se z jednoduchého důvodu, protože samozřejmě investujete jenom do myslím si, aktuálních... že ty další fáze jsou ještě na papíře zatím, ne? Samozřejmě, ale když se podíváte na pražský trh, tak tam je to ještě horší. Tam se někdy staví etapa, která tvoří třeba jenom 1/8 z celkového areálu, na kterou má developer územní rozhodnutí. Promiňte, paní Panušková, vy tedy v případě těch Krušných hor jste nic nerozfázovali, ale jak jsem se správně dočetl, doufám. Je to rozfázovaný taky. Tak je to rozfázované, ano. Takže ten konec roku 2010, to tady bude dokončený ten dům s 21 byty, je to správně? Tam bylo teď dokončeno 48 bytů. Celkem 48 bytů. A jak je to například tedy v této chvíli s těmi prodeji? Jestli už je většina prodaná? Nejsou prodaný dva byty. Nejsou prodaný dva byty, všechno je prodané. Ostatní je všechno prodané. Dva byty nejsou prodané z té dokončené výstavby, a sice protože se vrátili, protože se stavba dokončila vlastně v době krize. V vašem případě? Je to jak? V našem případě my jsme těsně před tou 40% hranicí a musím říct, že ty Krušné hory generují zajímavé složení klientely ze třech regionů. Jednak je to Karlovarsko, kde zejména u Meadows se příznivě projevilo, že naopak se pohybuje Meadows v trošičku vyšší cenové skupině, co se týká Klínovce samotného. Je to projekt, který je založený na skandinávském designu, na trošičku lepších materiálech. A z Karlovarska se jednoznačně objevila poptávka, naopak řekl bych, z vyšší střední klientely, ze strany podnikatelů, právníci, notáři. Teď, když ohledneme od toho, co vy nabízíte, v podstatě ti vaši klienti, kteří tady nakupují takové byty, budou spokojeni s tím, co nabízí České hory. Teď ohlédnu pryč od Krušných hor, ale můžeme se podívat i jinam. Jsou to standardy, které naleznou i jinde v Evropě. Já bych spíš řekl, že Češi budou mířit třeba někam do Alp. Já bych řekla, že my máme lepší standardy, než mají Alpy, ale bohužel máme nižší hory. Ale co já jsem zjistila, apartmány, kde jsem byla, kde na horách, ať už je to Itálie, Rakousko, Švýcarsko, všude my máme vysoký standard. Ve všech apartmánech máme vysoký standard. My skutečně děláme krásný apartmány. Druhá věc je, Alpy nenaleznete 90 minut od Prahy, že jo? To je pravda, pokud tam nepoletím soukromým tryskáčem. Ale možná, že to asi už není ta vaše cílová skupina. Ne, ale jednoznačně objevuje Krkonoše, jednoznačně mají větší zájem lidi, kteří jezdí z pravého břehu Vltavy, a o Krušné hory mají větší zájem lidi, kteří jezdí z levého. To jste četli z průzkumu? Ne, Krkonoše byly vždycky. Ono se tam hlavně stavělo, že staví se tam 15 let v Krkonoších, když to na Klínovci nebo v Krušných horách se začalo stavět až teď poslední dobou, ty poslední dva roky. Takže ta infrastruktura tam chybí tam zatím všechno. Tak my jsme se to bavili především tady o Krušných horách, ale podle analytika společnosti Kingstarch mají lidé největší zájem o apartmány v Krkonoších. Určitě největší destinace v těch největších českých horách, to znamená, pokud bych měl jmenovat, tak to asi pravděpodobně budou Krkonoše, to znamená oblasti jako je Špindlerovský nebo Pec pod Sněžkou, případně Jánské Lázně. A tak proč vůbec do těch Krušných hor takhle chcete investovat? Není lepší jornou se vrhnout do těch Krkonoch, například do Špindlerova mínu? Tam je přeplněno. Tam je tvrdá konkurence. Za prvé a za druhé, v Krkonoších ty ceny rostly nejprudčeji, nejrychleji. Protože asi o ně taky největší zájem, ne? Takže pořád asi není důvod, proč je tam snižovat. A to se bavíme o roku 2007. Pak přišel rok 2008, že v Krkonoších například Špindlerův mín jsou ty ceny pořád ještě trochu přepálené, když použiju tento výraz. Tak tam je důvod, proč by mohli klesat. My prodáváme jak Krkonoše, tak Šumavu, tak Krušní hory. My prodáváme v podstatě apartmány všude na těch českých horách. Vy řekněte z vlastní zkušenosti, jestli ty Krkonoše i vy třeba máte pořád příliš nadsazené. Jsou nadsazené, ale oni v podstatě mají veškerou infrastrukturu, tak oni oproti těm Krušním horám zatím musí být nadsazení. My máme třeba teďka projekt novej v Jánských Lázních a ty Jánské Lázně mají kolem 60 000 za metr čtvereční. Je to rozumná cena na tu lokalitu. A v Krušních horách to bude tak odhaduje 40-50 tisíc na metr čtvereční. Máme 40 až 50 podle kvality apartmánu, podle polohy. No a jaké byty nejvíc frčí, myslím teďka do velikosti? Já dopovím to rozdělení po regionech. Z Karlovarska ten zájem je o 1KK až 2KK. Lidi z Prahy jednoznačně začínají velikostně na 2+KK. A protože na Klínovci existuje i varianta takového téměř řadového domku, tak se nám objevuje ze strany pražské klientely zájem i o tenhle ten typ bydlení, protože pak to má jiné výhody zase v létě, ve chvíli, kdy můžete používat jinak terasu, pozemek.
A z Německa, ze saské strany, je zájem zhruba podobný jako z Karlovarska. Takže spíš jedna KK, anebo menší byty dva KK. Takže 3 plus KK spíše asi ne. To z toho důvodu, že v takových bytech se asi opravdu nechce bydlet, ale je to na využití ať už během letní sezóny nebo zimní sezóny. 90% je 2 KK. Za celých 15 let prodeje apartmánu je 90% poptávek na 2 KK. No a předpokládám asi, že většina těch vašich klientů hodlá s tím nově nabitým majetkem také asi nějakým způsobem investovat. Je to investivní nástroj? Ne všichni. Ne všichni a dokonce se mění ten poměr. My teď v současné době prodáváme a už spíš doprodáváme a balík. Promiňte, vyplatí se to ale vůbec koupit si byt, dejme tomu za třeba ano. Jenom 1,5 milionu. Ano. Proto, aby tam člověk zajel o prázdninách na týden, pak by si tam měl zaležovat, to je strašně málo. To pak souvisí úplně s jiným stylem používání. Pak ve chvíli, kdy se ve čtvrtek rozhodnete, že jedete v pátek lyžovat, tak máte šanci. Protože na českých horách ve chvíli, kdy chcete jet v únoru, v březnu, tak pokud si neobjednáte týden, tak se nedostanete do hotelu. No a myslíte si, že Češi jsou takový, že by si dopředu neobjednali hotel? Ne, tohle je pro ty lidi, kteří jedou třeba 8krát za sezónu do Hanahory. Já mám úplně jiné zkušenosti. Já mám za celý ty léta zkušenosti s tím, že lidi si je koupí, první rok, 2 roky si je užívají a pak je dají takových 70% do pronájmu. A prostě je pronajímají a ta cena jim roste, jak ty investice, tak se jim vrací vlastně v těch pronájmech. Takže já mám zkušenosti s tím, že po 2 letech téměř všichni lidi si přivydělávají těma pronájmama. Tak berou to jako investici. Vyplatí se tato investice vyplatí. Době, dejme tomu, odeznívající krize? Vyplatí. Ano. Vyplatí. Tak a zkuste to popsat, jaká je třeba obsazenost tedy během sezóny, mimo sezónu? Když vezmeme období od konce ledna do konce lyžařské sezóny, třeba do začátku dubna, tak v podstatě se může pracovat téměř s plnou obsazeností. Leden má minimálně 50%, u prosince strašně záleží na sněhových podmínkách. Letní prázdniny se dostávají někam přes 50%. To léto je slabší na českých horách, aspoň z těch zkušeností, kterými jsme měli z těch našich projektů. A mezisezóna je samozřejmě větším problémem. Tam pak samozřejmě se pronajímá po kratších časových úsecích, po prodloužené víkendy a podobně. Já mám zkušenosti s tím, že zima byla obsazená vždycky úplně téměř 100%. Záleželo na tom, jak se ty apartmány zaběhly, tak první rok samozřejmě ne. A výjimečný je letošní rok, ale to je výjimečný asi úplně vším, protože není 100% obsazeno. A potom mám zkušenosti, že léto bývá taky těch 50% a hodně se nám projevuje jaro, podzim na takový prodloužený víkendy. Takže my máme takovou obsaditelnost 40% u těch apartmánů, které jsou zaběhlí, z toho zima je 100%. No a za jak dlouho se může taková investice vyplatit? Dejme tomu, že si od vás pořídím byt 1 nebo 2 plus KK za 1,5 milionu, pokud bych se tady vešel do takové částky, například v těch Krušných horách, asi pravděpodobně ano. Jak dlouho by to trvalo, než by se mi taková investice vyplatila? Kolik roků? Já to řeknu ještě jinak, naopak já to řeknu na procenta výnosu. U těch apartmánů, které se zaběhnou, tak je reálné, že třeba od 2., od 3. sezóny se můžeme pohybovat ve výnosu dokonce až 7-8%, ale v hrubých číslech samozřejmě. Jsou tam určité náklady, které jsou spojené s provozem, tak, aby ty byty byly stále dobře pronajímatelné, ale na procenta je šance se dostat na vyšší procento než u běžně pronajímaného bytu, například ve velkém českém městě. Já mám úplně stejný, já to mám spočítaný za ty léta, tak když ten byt stojí 1,5 milionu, tak můžete počítat s hrubým příjmem 150 tisíc za rok. Zhrubým. Takže těch 8% asi tak zhruba odpovídá, ale ještě vám roste hodnota toho bytu. A myslíte si, že ceny ještě mají kam spadnout teďka v tomto segmentu? Ne. Vy jste tak naznačila, že ten špindl je ale trochu přemrštěný. Ano, špindl trošičku, jako bych řekla, že je přepísknutý, co se týče teď cen, ale jako jinak ty hory odpovídají tomu. Pro vás mám jednu otázku, aby jsme to ještě stihli. Myslíte si, nebo plánujete ještě nějaké projekty, abych tady měl de facto nějaký jasný důkaz toho, že vy tomu osobně sám věříte a budete vy stavět někde ještě jinde v blízké budoucnosti? V blízké budoucnosti ano, ale lokality zatím nezdělíme.
Mimochodem, máte chatu nebo ne? Ne, já mám taky ty apartmány. Ale stavět se bude, připravených projektů je docela hodně. Říká Ivana Panušková, realitní kancelář Golding Real, a také Pavel Velebil byl naším hostem, tedy jednatel společnosti Tide Reality. Díky za návštěvu. Děkujeme. Naschledanou. No a apartmány na Českých horách už za chvíli vystřídá nová budova v Las Vegas. A její autor, český architekt Michal Postránecký. Ještě předtím je tu přehled novinek ze světa realit za uplynulý týden. Developři téměř vůbec neprodávají byty, které jsou zatím pouze na papíře. Zákazníci totiž nechtějí riskovat, že investor kvůli nedostatku finančních prostředků opakovaně odloží termín výstavby. Stavební společnost Stamont pozemní stavitelství získala významnou zakázku za 100 milionů korun. V Ostravě poblíž Stodolní ulice postaví výrobně administrativní komplex. V České republice byla loni zahájena výstavba méně než 38 tisíc bytů. V meziročním srovnání se jedná o 14% pokles. Nižší byl i počet vydaných stavebních povolení. Podpora stavebního spoření vyplacená ministerstvem financí letos meziročně klesne zhruba o miliardu. Ministerstvo tak vyplatí na podpoře stavebního spoření téměř 13 miliard a 300 milionů korun. Developerská společnost Sekira Group prodala provozovateli maloobchodního řetězce Globus firmě Globus Holding Area South Park na Pražském Chodově. 7-hektarový pozemek s administrativními a průmyslovými stavbami stál 270 milionů korun. Meka hazardu americké Las Vegas má od konce ledna novou dominantu. Luxusní hotelový komplex Planet Hollywood Towers. Autorem návrhu stavby za miliardu dolarů je český architekt a designer Michal Postránecký. 50-patrová budova nabízí více než 300 tisíc čtverečních metrů obyvatelné plochy. A ty poskytují zázemí ve formě jak klasického, tak i takzvaného timeshare hotelu. Nároční klienti si mohou za cenu mezi 4 a 10 miliony dolarů koupit do osobního vlastnictví jeden z luxusních apartmánů. Hotel je součástí přilehlého komplexu Planet Hollywood, který samozřejmě zahrnuje i kasino. Tak já se musím trochu upravit. Na úvod jsem řekl na začátku tohoto tématu, že si odskočíme do Las Vegas. Není to tak docela pravda, protože naopak náš host si odskočil, no nevím, jestli přímo z Las Vegas, ale ze Spojených států amerických do Česka, takže i k nám, i když my jsme asi nebyli tím hlavním důvodem vaší návštěvy. Ale také. Zdravím tedy českého architekta Michala Postráneckého, autora designu nové budovy v Las Vegas. Vítejte. Dobrý večer. Mimochodem, jak dlouho to trvá z Ameriky ten let? Přibližně asi 8 hodin. 8 hodin z New Yorku, 8 a půl. To je docela dlouhá cesta, ale když to porovnám s tou dobou, než tedy byl zrealizován ten celý projekt od toho původního architektonického návrhu až po samotnou kolaudaci, realizaci této budovy, to je poměrně dlouhá doba. Co bylo v té době nejtěžší pro vás? Jako pro architekta určitě tam bylo mnoho momentů, které byly těžké a které byly challengeující, a bylo to od samotného začátku, od toho designu, kdy vlastně jsme museli přesvědčit klienta, že jsme ta správná společnost, která pro ně může navrhnout tu správnou budovu. Ale vy jste se tomu dostali jak? Vy jste byl osloven nějak tou architektonickou dílnou? Ano, já jsem se společností Morris Architects spolupracoval již před touto zakázkou na jiné zakázce, která se měla stavět na Havaji. Takže jsme vlastně znali jeden druhého, a když přišla k této zavázce. Když já proto skáču, tak přesto ta konkurence v USA musí být veliká. A samozřejmě nejste žádný nováček, ale... Ta konkurence je tam nekonečná a neustále se doplňuje, takže je to boj, ale pochopitelně, když máte určité znalosti a znalosti prostředí, tak si vás tam pochopitelně vyberou, když to jde. Nicméně já jsem byl asi na správném místě ve správnou dobu a podařilo se mi tu zakázku vybojovat. Tak čím se liší to prostředí, protože právě v tom asi byl možná ten háček, občas i kámen úrazu, možná, že to jsou ty těžkosti. Myslíte prostředí ve Las Vegas? To možná také. Rozhodně to klima bude jiné a tady těch kasín asi moc nenajdeme. A myslím tím to, jakým způsobem se taková budova realizuje. Já si myslím, že to je úplně jiná věc, nebo úplně jiný proces, než který se děje zde. Ale atypicky v Las Vegas je to jiné než ve celých Spojených státech. Jsou tam jiné nároky na tu stavbu, jsou tam jiná hlediska, která se uplatňují při tom designu, tak při tom schvalování.
jste v městě hazardu, jak jste sám říkal, v městě plném entertainmentu, zábavy, show a v neposledních pár letech i místě, kde se poskytuje různý druh servisu a to město z toho vlastně žije. Takže každý dolar, který se vlastně utratí, již se dopředu ví, kolikrát se má vrátit a podle toho je vlastně všech zařízené už při tom návrhu. Že v podstatě jedna z takových nepsaných podmínek je, že taková budova, která stojí téměř miliardu dolarů, se musí vyplatit, musí přinést zisk. Jak je to třeba těžké skloubit, dejme tomu, s estetickou kvalitou? Je to samozřejmě malinko náročnější, protože Vegas, že bylo známý, až do teďka bylo známé více takovými, řekněme, kulisní architekturou. V současné době jsem postavil MGM City Center, což je naproti na přes ulici, takzvaně přes ulici, přes Las Vegas Boulevard, kde bylo osloveno několik světových architektů. Na té naší straně, naproti této skupině baráků, je zase ten náš, který jsme zase mi připravili pro toho našeho klienta a všechny ty budovy jsou dneska moderní nebo moderního charakteru a je vidět, že to Vegas se mění, protože dostal nový impuls a zase potřebujete oslovit další a další klienty. A je to zajímavé, a to Vegas jakoby se chtělo stávat takovou kulturní destinací nebo cestovní destinací nejenom pro ty hráče, ale je to i snaží se tam dostat i ty rodiny s těmi dětmi. Že nejenom cíl neřesti, ale když to řeknu na cásce. Ale takže proto třeba i ten náš projekt Timeshare, kondominium, / hotel, to znamená, než se všechny ty Timeshare units jednotky prodají, tak vlastně to bude využíváno jako hotel ve spojení s tím stávajícím hotelem a obchodním centrem, který tam vlastně existuje a je to všechno propojené a s tím kasínem. A ten timeshare je vyslovně zaměřený na rodinu. Promiňte, že to skáču, když teda jsme u tohoto timesharu, tedy o, dejme tomu, takzvanému vlastnictví dovolených, ať už se to překládá v češtině jakoliv, tak vím, že to není vaše starost jako architekta, ale máte nějakou zpětnou vazbu, jak se tyto byty prodávají v tom nově postaveném Las Vegaském komplexu? Zpětnou vazbu mám, protože jsem několikrát zaprvé letěl s panem klientem, že v jeho letadle, kde jsem slyšel tu konverzaci, která je vysloveně neustále dokola o tom, kolik se toho prodalo, kolik se prodá, jaký se zvolí ty prodejní taktiky, aby prostě bylo víc těch nových klientů. A musím říct, že se údajně prodává dobře, což všichni doufáme i v této ekonomické situaci, která tam momentálně je. Tak ten timeshare je zajímavý v tom, že právě v této situaci ekonomické má celkem standardní počet pořád klientů. Tomu rozumíme. Když už jste tady nakousl to téma, v jaké kondici jsou Spojené státy americké z toho pohledu realitního trhu, u nás už to vypadá, nebo alespoň se tady o tom hovoří každý týden v tomto pořadu, že krize už tak trochu odeznívá v tom realitním trhu. Jak je na tom Amerika? Já si myslím, že na tom je pořád stejně a ty statistiky jsou samozřejmě velice zrádná věc. Teď tam bylo, kdy vlastně ten realitní trh je na dně, tak je tam mnoho kupujících připravených z cashí, s penězmi v hotovosti a ty se snaží skupovat ty reality, které jsou nejvýhodnější. Samozřejmě ty foreclosures, banku vlastněné reality a pochopitelně se vybírají tak jako takové ty jahůdky. A protože těch realit tam bylo hodně, tak jakémusi oživení trhu jaksi došlo, ale to je všechno statistická věc, protože neustále ta zásoba na tom trhu je tak ohromná, že a já si myslím i viděl jako někde na vašich titulkách, že tam došlo k poklesu opět zase toho prodeje, ale je to všechno v zásobách. Promiňte, že proto skáču, ale ještě tu dotaz diváka, jak vypadá nejluxusnější byt právě v Planet Hollywood Towers? Tak já bych řekl, nejluxusnější je asi 12 200 metrů čtverečních. Ten dokonce ani není ještě vybavený, zatím je to, tam se říká shell, to znamená, že jsou navržený, že jsou vybudované ty základní zdi, ten objem a ten vlastník, co si to koupí, zajímavá cena kolem 9000 dolarů za metr čtvereční, tak pro vaši informaci, tak to radši není připočítávat. Ten si vlastně doplní nebo vybuduje a samozřejmě budu rád, když mi zavolá, tak si vybuduje potom ten svůj apartmán tam, nebo kondominium. Český architekt Michal Postránecký, autor designu nové budovy v Las Vegas. Díky za návštěvu a snad někdy příště na viděnou, ať se daří. Děkuji vám moc. Děkuji za pozvání.
No a dnešní reality v tématu Z1 jsou minulostí. Už od zítřka si celý pořad můžete připomenout na internetu. Adresa našeho videokanálu je youtube.com/z1tv. No a náš magazín tu pro vás bude od 9 večer i ve čtvrtek. Společně s mým kolegou Janem Zikou se podíváme na peníze v letecké dopravě. Ve studiu bude mimo jiné ředitel Air France KLM pro Českou a Slovenskou republiku František Schilling. Dívejte se.